Na samotných duelech Milana Bouráka a krále Pabla nevidím nic špatného, naopak. Dva lidé dostanou úkol, snaží se ho splnit a vznikají situace, které mohou být úplně absurdní. A právě absurdita je přece jedním z důvodů, proč se na podobný obsah lidé dívají. Myčka, benzinka, obchod nebo běžná ulice. Proč ne? Třeba když se Pablo nechá na benzince umýt a usušit v myčce, je to přesně ten typ nesmyslů, kterého si člověk řekne, proč to pro Boha dělají. A právě proto se zasměje. Nikomu tím přitom zásadně nepřekáží. Myčka udělá, co má. Benzinka funguje dál. On splní úkol a video může pokračovat. Stejně tak hledání šmoulího nanuku na benzince. Je to blbost? Samozřejmě. Ale je to neškodná blbost. A právě v tom je rozdíl. Protože poslední dobou se zdá, že při plnění úkolů začíná být zajímavější otázka, kam až jsou ochotni zajít, než samotný úkol. A tady už začínám mít problém. Hasiči nejsou tiktoková kulisa. Dnes se například král Pablo vydal za hasiči jako šmoulinka s tím, že jí hoří přirození a jestli jí ho nemohou schladit. Je to absurdní, je to bizarní a někomu to může připadat opravdu vtipné. Jenže hasiči nejsou najatí komparzisté do jejich videa. Jsou tam kvůli úplně jiným věcem. A možná bychom měli rozlišovat mezi tím, když si někdo udělá legraci na místě, které je k tomu vhodné, a situací, kdy začne kvůli vlastnímu obsahu zaměstnávat lidi, kteří zrovna pracují. Protože hasičská stanice není zábavní park. A hasiči nejsou NPC postavy, které čekají, až někdo přijde s dalším úkolem. Možná opravdu není potřeba volat hasiče pokaždé, když někomu na TikToku začne hořet ego. Hellboy na policii. Aby toho nebylo málo, přišel na řadu i další kostým. Tentokrát policie. Pablo se objevil na policii jako Hellboy a ptal se, jestli nepotřebují s něčím pomoct. Opět, jako samotný nápad je to absurdní. Ale proč zrovna policie? Policisté přece nejsou automaticky součástí každého internetového příběhu jen proto, že je někdo zahlédne za dveřmi služebny. A právě tady se podle mě začíná ztrácet rozdíl mezi udělám si srandu a udělám si srandu s lidmi, kteří si tuto hru nevybrali. Policista na služebně totiž nečeká na další level tiktokového duelu. Má práci. A ta práce většinou není dělat kompars někomu v kostýmu Hellboye. A potom jsou tu nemocnice. Tady bych byla ještě opatrnější. Nemocnice už není benzinka. Není to myčka. Není to obchod, kde se můžete zeptat na šmoulu v mrazáku a maximálně se na vás prodavač podívá trochu nechápavě. Pablo tam například šel celý zelený za Fionu a u personálu hledal Bažinu a Šreka. V nemocnici jsou pacienti, jejich rodiny a zdravotníci. Lidé, kteří tam přicházejí často v situacích, kdy jim opravdu není do smíchu. A pokud se tam chodí opakovaně s různými záminkami, už to není jen o tom, jestli je daný vtípek vtipný. Začíná se řešit i to, co tím člověk způsobuje ostatním. Protože zdravotník opravdu nemusí být součástí vašeho kontentu jen proto, že jste si ho vybrali do svého úkolu. A pak přišel na řadu Bourák. Ten se objevil celý od bílé barvy, ve spodním prádle, a řekl, že je cikán a cítí se být bílý. Přítomný doktor na to reagoval. Proboha, co se vám stalo? Na videu to může působit jako vrchol absurdity. Jenže pro člověka na druhé straně pultu je to pořád pracovní směna, ne epizoda seriálu. A aby toho nebylo málo, druhý den šel Bourák do porodnice s tím, že rodí. Byla přivolána policie. Tady už se podle mě opravdu dostáváme k otázce, kde končí absurdní úkol a začíná zatěžování lidí, kteří s danou hrou nemají nic společného. Když se hřiště začne zvětšovat. Na tomhle typu obsahu je vlastně zajímavé sledovat, jak se hranice postupně posouvá. Nejdřív myčka, potom benzinka, pak nějaká bláznivá výzva na ulici. A najednou je v úkolu nemocnice, hasiči nebo policie. Čím větší bizár, tím větší šance, že video zaujme. Jenže když je potřeba pokaždé překonat předchozí video, začne se zákonitě hledat něco ještě šílenějšího. Včera stačila myčka. Dnes už musí někdo řešit Hellboye na policii. A zítra? Přijde Pablo jako Batman na finanční úřad zjistit, jestli nepotřebují zachránit daňové přiznání? Samozřejmě přeháním, ale právě o tom ten princip je. Když se pořád hledá další hranice, jednou se hranice přestane posouvat kvůli humoru a začne se posouvat jen proto, aby bylo co překonávat.
Ne všechno je přes čáru. Abychom byli fair, rozhodně nechci tvrdit, že každý jejich úkol je problém. Myčka, benzinka, šmoulí nanuk nebo absurdní kostým jsou přesně ten typ bizáru, který může být trapný, stupidní a zároveň úplně neškodný. Někdo může říct, že je to trapné, jiný se tomu zasměje. A přesně tak to má být. Internet nemusí být pořád vzdělávací seminář. Může být úplně pitomý. Může být absurdní. Může být přehnaný. A někdy je právě úplná kravina to nejlepší, co člověk na internetu najde. Stejně tak není problém, když se někdo jde koupat do brněnské kašny, pokud tím neohrožuje ostatní a nejde o další obtěžování lidí, kteří s tím nemají nic společného. Když si děláš srandu sám ze sebe, problém většinou vzniká hlavně tobě. Ve chvíli, kdy do své zábavy začneš zatahovat další lidi a instituce, už je to trochu jiná disciplína. Když se do toho připlete skutečný problém. Abychom ale bourákovi nekřivdili, existuje i situace, která má úplně jiný charakter. Při jednom z úkolů v gaybaru narazil podle svého natočeného záznamu na člověka, který měl mluvit o sexuálních radovánkách se psem a nezletilou osobou. Bourák měl situaci natočit a následně ji oznámit policii. A tady je fér říct, že pokud někdo při natáčení narazí na potenciálně závažné jednání a rozhodne se věc předat policii, je to něco úplně jiného, než chodit po nemocnici a hledat Šreka. V takové chvíli už nejde o další level bizáru. Jde o situaci, která může mít reálné následky. A právě proto je dobře, když se hranice mezi internetovou zábavou a skutečným problémem pozná. Každý vtípek má totiž i druhou stranu. Na internetu se často měří úspěch podle toho, kolik lidí se zasměje. Kolik přišlo komentářů. Kolik bylo zhlédnutí. Kolik lidí napsalo, že to bylo totálně mimo. Jenže existuje ještě druhá strana. Člověk, který video nesleduje. Člověk, který se do něj nechce dostat. Člověk, který má zrovna pracovní směnu. A člověk, který prostě nechce být součástí cizího tiktokového úkolu. Možná je to právě ta nejjednodušší hranice. Dělej si srandu, dělej ji pořádně. Buď absurdní. Ale pokud chceš do své hry zapojit další lidi, zkus si nejdřív položit otázku, jestli se rozhodli hrát také. Protože dobrý úkol nepotřebuje oběť. A dobrý vtípek nemusí po svém skončení zanechat člověka s pocitem, tak proč jste s tím vlastně přišli zrovna za mnou? A právě proto mi přijde škoda, když se hon za bizárem začne přesouvat tam, kde už nejde jen o to, kdo se zesměšní před kamerou. Myčka, benzinka, kašna nebo jiná absurdní výzva jsou pořád jejich vlastní hra. Nemocnice, policie a hasiči už ale nejsou jejich herní mapa. Jsou to místa, kde pracují lidé, kteří mají řešit skutečné problémy. A včerejší večer to celé posunul ještě o kus dál. Duel se tentokrát točil kolem otázky, jestli Pablo půjde do nemocnice, nebo se Bourák půjde koupat do brněnské kašny. Pablo prohrál. Takže teď už zbývá jen jedna otázka. Půjdeme dnes znovu do nemocnice? Protože jestli ano, začíná to vypadat, že nemocnice už není náhodná zastávka při plnění úkolu, ale regulérní disciplína. Člověk už skoro čeká, že příště bude v pravidlech Pablo, nemocnice, Bourák, kašna. A kdo prohraje, zaměstná další složku integrovaného záchranného systému. Možná by ale úplně stačilo vrátit se k tomu, co na těch duelech bylo zábavné na začátku. 2 lidi, 2 úkoly a pořádná dávka absurdity. Protože šmoulinka může hledat nanuk, Hellboy může zachraňovat svět a Bourák může klidně válet sudy, až se mu zatočí hlava. Jen bychom možná nemuseli pokaždé hledat dalšího člověka, který jejich duel vůbec nehraje. Protože dobrý bizár je ten, u kterého se smějí všichni. Ne ten, po kterém si někdo v nemocnici, na policii nebo u hasičů řekne, proč jsme dneska zase součástí TikToku. Integrovaný záchranný systém neslouží pro challenge, zachraňuje životy. A to je větší challenge, než hledat šmoulí nanuk, co si chceš strčit do prdele.